Dobré markety. Tady v podstatě měla být jenom tohle. Tady chybělo. Chodit sebou znamená sebou prostě spěchat, to je něco jiného, jo. Škvorecký, tohle všechno napsal. Jo, to je vlastně rodák náchodskej. Prima sezóna je každý rok náchodě, to je od studa, jo. A špatně jsem to musela spočítat, protože ti musí chybět 3 body. Tadyhle ještě jeden. To odepěl je dobře, ale jako lyže, které si odepěl, a ne, že si odepěl ty nohy, tady je špatně význam, jo. Stylisticky znamená, že třeba ten význam je dvojsmyslný. A jinak to bylo všechno dobře. Tady jenom ještě jako taková, že jenom, jako to jsem počítala za bod, jakože dobře, jenomže jako jsi nedopsala tu větu, jo. Jako ta větka, stejný počet bodů, ne jako jiný chyby třeba. Já tady to výhradně jednoznačně kategoricky, já bych řekla, že by to taky šlo uznat, jo. Dívaná. Do slovníku. Aha. S větkou to máte úplně stejně. A tadyhle, že vybíravě rozčileného je blbost, ale jako on ho nevybíravě napadl, jo. Tam mělo být tohle jenom přehozený. A tadyhle, tohle co to je jasný. Tadyhle zběh lidí a vojenský zběh. Tady to bylo jednoduchý, dost mohla. To je docela smrzí ještě, ne? Tak jste mrkli. Já taky, ale... Já si myslím, že na 3.40 to jde. Jdu na záčí, jdu na záčí.